dnešním Pet Simulator 99 videjku si otevřeme 200 000 dvojklíčů. Tak hoši, už jsme ve hře a otevřu to tady s panem kolegou, ty vole. Dostal jsem tyhle klíče od tady tohohle cápečka, dostal jsem jich nějakých 12 000 a k tomu 400 milionů gemů, což děkujeme. To tady mu posíláme z přesně čistýho šistu. To třeba vole tolik, to je jedno, kolik mu pošlem. Let's go. Let's go, ještě si už zajdeme do mailboxu. Kdybyste chtěli, můj nick máte tady na obrazovce, tak do dalšího videjka můžete už něco poslat. Můžu něco free plus, sorry. Ty vole, Toma, děkuju moc za ty huge, ty vole, Bagore, ty vole, Rainbow huge, jo. Free. Děkuju, hoši, děkuju. Děkuju, kluci, děkuju. Děkuju moc a jdeme otevírat void klíče, ty vole, jdem na to, hoši. Tady máme void bednu a jdeme bomby, guys, jedeme bomby. Prvních 100, nic, dalších 100, nic, dalších 100, taky nic, dalších 100, taky nic. A hoši, já vám sem střihnu a zrychlím vám to, dokud nepadne vajíčko. Vajíčko. Jo, konečně. Ano, moje. První vajíčko čere. Pojď tyhle, pojď guys, ať něco padne uši, ať něco padne, prosím. Ať něco padne, let's go. Pojď tyhle, pojďte. Já jsem šel na čet, to nepadá, že? Kolik jste jich otevřeli? Pojď ty vole, nic. Let's go. Ano, si to už napojil, 4 lidi tady napojili, ne? Další vajco. Jo, tvoje, to by mělo být tvoje. Moje vajco, let's go uši, let's go, pojď. Pojď něco dobrýho. Golden. Golden. Let's go uši. Golden huge boy alien. Vajco mám. Vajco, pojď. Normálně, huge white alien. Mám vajco. Golden, vole. Guys, pokud byste chtěli do našeho klanu, napište nick do komentářů.
komentářů a pokud chcete vyhrát tady těhle 5 huge lionů, pokud chcete vyhrát těhle 5 huge lionů, napište váš nick do Pet Simulatoru do Robloxu. Let's go. Jo, vai ser falou. Beleza. Padl! Padlo mi něco, počkej. Huge mě padlo. Další mi padl. Hoši, OK, další díl uvidíte hned zítra, takže odebírej, like. Ne, menší než Big Bro, tohle bolí tě. Tryhard na YouTube, všechno jen hra, algoritmus tě žere, realita